Tomkovo náměstí. Konečná zastávka. Prosíme cestující, aby vystoupili. Zavřem. Vypneme všechno. Budeme se stěhovat zase dozadu. Teda spíš do A kabiny, tak zbude. OK. Máme 8.04, odjezd 8.08. Štěstí to celkem hlava. Tak. Vypneme to. Nejdůležitější špígl. Špígl. Pořádně zajistit, jo? Aby se nám nerozbil po cestě zpátky. Velice důležité. Tak, a jdeme prostěhovat. Všecko vyplní. OK. Sběrač nemusíme dávat dolů, protože ho nad A kabinou. Tady je to pak podle mě úplně sajdu. Směrem do místa pěkně. Pandem vůzrovna, si se všechno v OKU. No. Tady to ještě odemknu. Bože. Tak. Jdem se zabydlit. První je zase špígla. Abych je dobře viděl. Nastartujem vůz. Máme pořád ještě čas sesky. Vyzkoušíme světla a plí. A my si ji popojedeme. Jo, perfekt. Je čas. Dáme dveře levou stranu. Můžeme tu se z toho pár zájemců pustit, že? Tomkovo náměstí. Všechno je to hezky v okýu. Takže takhle probíhá otáčení na Úraťové konečné lince 4 Tomkovo náměstí. Povolíme dál do štatle.